Koukej, Johanko, koukejte, kluci a holky. Vy víte, že já mám rád ty kozy, jo? A tady, já jsem tady za Prahou, jo? Kousek od Čerčan, v kopcích. Tak jdu lesem a najednou tam šla paní s kočárkem. Já jsem takhle jako kouknul jenom takhle z koutku boka. A myslel jsem si, no to bude nějaký chrt nebo něco takové silné. A když přišla víc, tak mě představila tady tu paní Rózu, to je Róza se jmenuje. Nazdar, Rózo. Ahoj. Róza je tady přivázaná. A to je koza, kterou oni vychovali jako, bylo by se štěně nebo kotě, jo. Úplně od narození ji měli doma a ona se stala takovým jakoby pejskem. Takže ona chodí všude s nima. Běhá za kočárkem a tak jsem zakoukal, jak šli lesem s tím na procházku, co se mu slíbilo. A neříkejte mi, že ta koza tady nemá ráj na zemi. Takovýhle výhled, podívejte se. To nemá ani jeden milionář v Praze, jo, který tam celý život dře nebo podvádí, aby si koupil prostě pozemek. A pak tam normálně čučel na další pozemky, že jo. Tak tohleto Róza tady má svůj krásný výhled, přátelé. Takže vždycky jsem to říkal, takhle ty různý kravičky a kozičky, když žijou v hezký přírodě, tak kolikrát se můžou nám jenom smát. Veď, jak jsme hloupí, jak se honíme. Tak ahoj. Máš hezký placatý uši. Takový jako mají ty, máš rohy, ale tak ahoj.